A ještě tady Severin. máme dva, ještě tu máme dva kompy, co nám pomáhají. No, a můžeme zničit? Koho? No, ty útočníky nějak. Myslím, že na to nebudeš mít čas, věř mi. Jo, Máš whatever. minutu na to, aby si zbudoval. Mám nějaký footmeny už. To je dokonce jednotka. Je Jaina. Ne, proč mi leze Silverhand do mojich mainů? What the fuck? Ten Silverhand mi vzal mine? Kidding. On mi vleze do mainů. Dobře, těžit svůj. Nesmí nám padnout ten King's Castle. I will do my best, commander. King's Castle. A on ten Regional Defenders budou spawnovat něco? Myslím, že ano. Jo, budou mi víc a víc. Okay. Já mám Arthase. Ty budu dělat ale tavr... to... Prodaž, už jdou. Oh shit. Kůlové. To bychom asi nezabili ty liče nahoře. Ty hrdinové? Oni půjdou všichni. Naraz, jo. Naraz ne zrovna, ale půjdou. To ještě že tak. Potom absolutně poslední wave bude hrdina jenom uprostřed. OK. A to je Illidan. Hurá do práce. Altar si to postavím. Nic dobrně jsem tu věž nemohl dát. Jože. Pro znova, no, ty tam stavíš věžky, jo? Věžky bych tam se taky měl jít, co? Jo, já radši, jo. Skvělostí tady už fakt. I to, ono to bude horší a horší, víš? No tak. A myslím, že tobě přijde dokonce pomoc potom na mid. Koukám, že věže na kadek už na moc nevydrželi. A Arthas mi nějak umírá hodně rychle. Protože mám ty vole mrazivý smutek. Já mám jít na mid, jo? Ty braníš mid? Jo. já jsem šel k Alhartovi. Říkám, že tady mám nějak moc gůlu. A ten na gold. Kolik? Zničili tu retu. Jo, zelení spawnujou. Jednotky. Normálně chodí. Oh, nice. Chodí postupně. Že tak. Tak by mi vyhealovali, bylo by to hezké. Bude horší a horší ty baby. Je trojka hned? To už jdou, jo, tak rychle. A ještě 16 wave? To není moc. Myslím, že ano. No. Ty budeš ještě ptát, kdy bude konec. A ten mi desi nedám. Takže Mike, věžím si to přitáhni, ne? Těm zeleným. No. Moc hrotíš. Ti hrdinové jsou pak strašný problém. To je? Takže aby neumřeli ty moje nejlepší jednotky. Ty elitní asi nejdou s tebě, co? Asi ne. Shit. Tak Crypt Fiendi přichází. No moji časy hlavně budou upgrade třeba. Ne no. To nemám čas vůbec nic dělat. Já jsem to hrdina. Já všechno umřelo. Mě všechny vyndí. A ty nemáš víc gold mineu, jo? Jeden. Na to jako verze tyhle mapy potom i pro 8 a tak a máš fakt o týmování. Jo. Kdo další? Tak
Tak já to asi tady stáhnu k těm Regional Defenders. Budu s nima. Stáhni. Budu s nima jenom. Ano. Tak přemýšlím, já ani nemusím jít vlastně do toho. Upgradeoval budovu hlavní. Já můžu příště hnedka dělat. Oni tady mají tolik baraxů. Jo, takhle s orkama teď. Takže Regional Defenders je docela dost, takže oni si podle mě obrání. Ahoj, si krásně spawnoval pořád. Co jde teď? A bomky. Ty podáš, budou chodit fellorci. No. Muhahaha. Ten název, krásný název. Muhahaha. Já si to připravu radši na toho hrdinu, jak přijde. No. Tam on nejčer. To chce více farem ještě. Tak co jdete, já už taurení budu. Pomaluji si začít. Taurení, jo. Load it. I'm your shooter. Yeah. Ježiš. Musím... Ještě, že chodí nahoru pořád, to se mi líbí. A z těch bossů padají itemy, jo, knížky. Jo, to je nice. Tady po stranách tady a tady jsou obchody. Jo. Drahé obchody, ale jsou to obchody. Hej, máš tu pomoc. Tipa. O, to je moje, jo? Jep. A proč moje? Já myslím, že to zasloužil. Abyste nic nedostali? Tak. Oh. To byli zlý pry. Jo no, to zlobili. Jo, sobě maska je dobrá. Ta Jaina, ty co máš, alež tam musím jim Dragon Man jak svině. To se pěkně nabíhá ta mana, no. Krása. Já ani nepotřebuji ty zelený tady, já to ustřelím věžema. Jenom heal mi nějak chybí, no. Ježiš, debile, je vocem. Ty nejsi splash dosa nebezpečný. Skeletoni a bobky. Já hapa target? Já mám jeho dokonce, dokonce i Silverhand už má jednotky, myslím, postavené nějaké. I ten Champions of Peace. Nice. Vystaví. Konečně, abych byl načas aspoň. Jste předu, bojujo. A už jsou fellorci. Je, yeah, čau čau jí. Jo. Usnul jo, tak to jo. Já si myslím, to se mi ještě nepodařilo usnout u PC, u počítače. Vždycky jednou sám usnul PC. Jsem jednou usnul, tak jsem se zbudil asi po dvou hodinách a jediný co bylo na mi bylo písknutý enter. Mně to nikdy nepovede, prostě když se mi chce strašně spát, tak já nějak mám úplně, no mě ten počítač vždycky nějak probudí. On má nějaké čakry, vždycky na mě vystřelí veškerné čakry a probudí mě. Nebo potřeba jít na záchod. Přesně tak. To taky no. Ten Champions of Peace on staví pomalu, že to je nemi základný. Arthas mi umře, Arthas mi umře, to není pěkný vůbec. Oh shit, neumřel. No, umře brzo. Mě to nějak zmasili, ne? Počkej, on má vlastně rozsudek ještě. Marek, kam to šel až úplně? Ne, Arthas mi. Šel až někam do prdele.
Pá, kam to šel, sakra, ten kokos? Může zabít, je to úplně. Ne, nezabij to, ne, povol to. To je sakra. Proč je někde tam, nalevo? Kde to sakra byl? To Doomguardi. Nepochopil. Ale co zatím dáváte, jo, dobře. No, myslím, že Arthas umře. Kde je Arthas? Můj Arthas. Aha. To zastavili veškama. Kujeme. Aha, to jsem měl spamovat věc jednou. Bylo to dobré řešení zastavit veškama. Je to dobrý, jo? Hodně dobrý. Tady. Postava je nic. Jsem hrdina, že jsem silnej. Ta first defense strategie nikdy nesklame. Jediná, co jsem se naučil v Arkainových knížkách, tyhle. Jsi to hrál, jo, ty Arkain knížky. Jo, jo, no. Hrál, ale byla to jako síla. No, já hrál jenom jednu, myslím. Jsi když si chvíli hrál na hard a... Myslel jsem si jako, že druhá knížka za lidi? Já si to nejtěžší to jsem viděl, ale pak jsem přišla ta oreska, no. To byla ta síla. Teď těším na ty undeady, jak vydá. Hele, Doomguardi a hrdina jde. Je hrdina. Oh shit. A zabil bych ho jako rychle. Že bude pak další a další, jak se nás takuje, už to není příjemný. Začneme to zabít, no. Akorát Warlord nám umře. Jaký Warlord? No, na tom středu byl Warlord. Tak ti to tam... To tam padá na tom středu. No, to špolne. Jasně, jasně, hezké spely používáš, dubile. Ten umře na věže. A Silverhand jsem konečně přišel pomoct. My tady mám, ty chceme flamey, že to tu hoří. Mám dělat do prdele. Další hrdina, ne? Jo, já to nezvládám tohle. Trošku nezvládám. Můžeš mu tam pomoct, Aleš, nebo ne? Cože? Můžeš mu tam pomoct, nebo ne? Nemůžu, podívej se, co tu mám já. Já tu nic nemám, prosím, abych tam mohl jít, že? Mohl, no. Asi ty věžky budou dobrá, no, strategie. Ale mám půlko v deadu. To příště taky budu dostat věžky. Věžky fungujou. No, to nevím, ale. To asi ne. Myslím si tím jistý, co si mám dělat. Spolu mi žádáš. Ty kráso. Ne, věžky to si tamhle. To jako pro mě je docela daleko. Já tam nemám nic třeba. No, nám se zničí ten hráč. To má ani hrdinu. Když se nám zničí hráč. Jak to tak vypadá? Nejmenší, moje warfare je nejmenší. Tak jsem prohráný. There we go. OK. Tak to je hát jako prase zahrává. A možná ty věžky, no, budou dobrá. Když jsem měl.